Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Marče a Gabáne show. Se mnou tady dneska sedí velmi pohybově nadaný člověk, tanečník Vahe. Ahoj. Zdravím, ahoj. Ty jsi původem z Arménie, je to tak? Přesně. Jak jsi dostal do Čech a v kolika letech? Dostal jsem se sem v 10. A bylo to kvůli podobné situaci, jaké teď v Kyjevě. Akorát my jsme to měli s Náhorním Karabachem. A táta byl tak nějak spojený, jakoby s vládou něco pro ně dělal a řekl, že nechce na frontu, protože už to zažil. Nechtěl jakoby zpátky. No a jak to většinou bývá, tak to nedodrželi a zase ho přivolali. No a reakce na to byl útěk. A byli jste teda v uprchlickém táboře tady? Jo, přesně tak. A jak to probíhalo, nebo jaký máš z toho pocit, přece jenom ti nebylo úplně hodně, že jo? No tak jako my jsme byli menší a ten uprchlický tábor, ono to dřív mělo, teď už se to dělá jinak, teď už ten systém funguje trošku jinak, ale z začátku, když tady ty uprchlické tábory fungovaly, tak to bylo, že tě nejdřív dali do karantény a pak se dostal jakoby dál a dál a dál a pak pokračoval integrační pobytový středisko, ale všechny ty místa převážně byly dřívější kasárny, takže jako malý kluk to byl pro mě ráj, tam byly všude bunkry a takže já to jako vnímal pozitivně, co se týče toho tábora, toho místa, kde jsme bydleli. Ale zase to město, u kterého byl ten tábor, tak nás nebralo zrovna jakoby pozitivně. Jak teda vlastně se začal s tím tancem? Tancoval jsem odmala. Odmala celá moje rodina tak nějak jakoby potvora mě i bráchu v tanci. Ale ne v tanci, tak jako ho vnímá Česká republika, ale u nás je tanec jakoby zakořeněný ve fungování prostě toho národa. My tancujeme všude. Tím nemyslím jako, že všude třeba na narozeninách se tancuje pořád, na svatbách to jsou obrovský veselky a máme to prostě v tradici, stejně jako vy jste asi měli, nebo ne, pravděpodobně, ale určitě jste to měli v 19. století, že bylo běžný, že lidi podporovali lidovku a kroje a tohle, tak u nás se to jakoby tak nějak udržuje. Do tradice taková. Přesně tak, ta tradice tam je, takže je tam hrozný spojení s hudbou. A naše hudba je hrozně rytmická, protože máme podobný nástroje, jako mají třeba v Africe bubny, my máme dhol a to dává hroznou rytmiku, takže jsem odmála byl blízko k černé hudbě, jako přes buben, přes beat. Michael Jackson byl můj vzor odmala, s bráchou jsme prostě na tom vyrůstali. A když jsme přijeli sem a začal jsem právě, když jsme se dostali do pusího táboru, tak tam byli černoši ze Zairu a tak, no a ty nám dávali hudbu. Takže od 11 let, od 10 let jsem prostě fungoval mezi černošskou hudbou. Takže to vlastně táhlo i samo od sebe tak nějak? Jo, jasně. Neměl jsem v plánu, že budu tanečník, to vůbec. Já jsem měl být doktor. Chtěl jsi být doktor? Jo, měl jsem být doktor. Měl jsem být doktor, a, ale jako nevyšlo to. A vůbec jsem neměl ani v plánu, že budu tancovat. Ale celou dobu jsem tancoval vlastně. Prostě to bylo můj způsob života. Takže od svých třeba 13 jsem už fungoval jakoby v hiphopové kultuře. V Plzni tenkrát byli DJové, MCs, writeři. Plzeň byla tenkrát známa tím, že tam byli docela drzí ty kluci. Aha. Akorát tanec nebyl. Tak se rozhodli, že založí breakovou skupinu. Vypne se ve všechno a jede jenom beat a padam, padam, tam, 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 tam. A tahle část se jmenuje break a na tu část všichni čekali, na ní tancovali. A proto dostali jakoby slingový název Break Boys, protože čekali na ten break. Akorát média z toho potom udělali breakdance. První jako ten tanec, který to jako vyzdvih a udělal ten boom, tak byl locking. A to je tanec jakoby z geta. A to, jak to nějak probíhá, abychom se to měli představit, locking? Lock je, jestli jste viděli Horečku sobotní noci, jak tam tancuje John Travolta, jak tam dělá taky ty věci. Aha. Pak tam dělá takový ten split, jo, dělá tam takovou tu chůzi. A já o tobě vím, že vlastně ty jsi do určitý doby teda nějak tancoval, trénoval si a pak od určitý doby se do toho fakt opřel a začal si trénovat teda snad několik hodin denně, jestli se nemýlím. Jo, ale tak to jsem to trénoval takhle furt, ale já vím jako co myslíš tu změnu, ale to jsem nikdy nechtěl jako sám, to všechno přišlo samo. Já jsem nikdy neměl v plánu, že budu tancovat, nikdy. Protože je hrozně jednoduchý si dělat teďko sám sobě manažera, dřív to nebylo, že jo. Dřív jsi potřeboval někoho, kdo měl přístup do televize, do rádia a dneska si to můžeš udělat všechno sám, stačí, abys měl Facebook.
To je vlastně hrozně smutný, jako. Na jednu stranu je to smutný, na druhou stranu, nebo ne, na druhou stranu je to furt smutný. Je to furt smutný. No a kde tě teda můžeme najít? Nebo když by někdo chtěl jít na nějakou tvojí lekci, tak já učím, ve stage, potom mám svůj crew BDS. Takže tam děláme hýbej se. Je vidět, že tím opravdu žiješ. Jo, jasně. Já ti děkuji za rozhovor, že jsi udělal čas a na vás se budu těšit u dalšího dílu.